vítám tě na Žižkově. Já tě zdravím, Martě, a celý Žižkov zdravím samozřejmě. Na co bych se ti tak zeptal, jak se vyvíjely tvoje kroky od té doby, co jsi opustil Viktorku? Následně jsem pak pokračoval do Mostu, z kterého jsem tam přestoupil, nebo respektive na hostování jsem šel do Táborska. Nazdar, Ríšo, kalo, nazdar. Ríša by taky mohl přijít na chviličku. Taky by mohl Ríša přijít, že? On je táta. Ale jo, pozor, táta ne, tak pardon. Vypadá to, že no, zareagoval na naše, tak to by... Pak jsem zase zavítal do Mostu, tam byly trošku finanční problémy a teď jsem aktuálně v zahraničí ve Švýcarsku. Jak se daří ve Švýcarsku? Nazdar, kamaráde. Tak už tady máme i Ríši Kolora, ahoj Ríšo. Zdravím. Je to pro Rádio Žižkov, Ríša je zraněný, proto nehraje, předpokládám. Ne, horko, myslím. Je horko, už se ti nechce, je to konec sezóny, je to jasný. Jasně. Vrátím se k Martinovi, jak se daří ve Švajcu teda? Dobré, je to tam, mám to vlastně, je to taková nižší soutěž, mám to i z prací, takže tam vlastně převážila ta finanční stránka věci, ale je to dobrý. V bance, jo? Bankovnictví? Cashby. Tak dobře, německy neumím. Když vás tady mám oba chlapi, co zatím říkáte na zatímní průběh zápasu, asi se nejdřív zeptám Ríši, protože prohráváte. Paní Žižkovu. Bez komentářů. On je srdcem Žižkovák, rozumíš? Tak to je dobře. My jsme Moraváci, určitě, ale jsme srdcem Žižkovák. Určitě dobrý zápas, padají góly, je hezky. Teďka půjdu chutnat klobásku. Pokecal jsi s fanouškama na tribuně, jsem koukal. Jo, tak máš tam svého, předsedu svýho fanklubu, tam máš. Tady ten vlevo, tady myslím, ten tě byl hodně rád. Ten mě už mě viděl, ty vole, jsem tady fakt po třetí. Ne, jako Viktorka určitě je to zatím lepší. Pak on je škoda tu jednu golu toho táboráka, nicméně se že vyhrávou. Já nevím, to bylo dobře, že by Máš sazíme na plichtu, jo? Musím dobře mluvit. Zase zpátky k Martinovi, takže říkal jsi, že i pracuješ, prozradíš, co tam děláš? No, prosím tě, moje ruce jsou takový jako nefakčenko, asi tak. Mačka tlačítko. No, mačka takový tlačítko, mašina něco udělá, já to pak zabalím, takže prostě pracuji u prezidenta toho klubu, něco, co dělají ženský a já, takže prostě to by zvládl každý. Musím, že i Ríša. Takže s ženskýma dobrý. S ženskýma výborný. Takže asi tak. Jinak Ríša, kamaráde, jsi ještě nepokracoval. No, 15 měsíců, to. No, 15 měsíců. Je fakt, že jsme se s Ríšou potkali u Matějský poutě a tam už tlačil kočár, no jo. Ona za chvilku přijde, no, se jako podívá, ona má zápas, to. No. Dobrý, Martě, tebe se ještě zeptám, jak vzpomínáš na působení ve Viktorce, vybaví si nějaký zápas, který se ti hodně poved? Tak vybavím si zápas s Táborskem, kde jsem vlastně sice nehrál nic moc, ale všechno se ke mně odrazilo klasicky. Dal jsem hat-trick nějak do poločasu, měl jsem zrovna nový kopačky a po poločase jsem přišel tady tenhle pán vedle a říkal, ty vole, sury, co to máš ty kopačky, dej mi tak, já taky potřebuju. Kouzelný kopačky. To byl zrovna ten zápas, jak jsem se moc neradoval, jestli se nepletu, ne? No, kvůli čemu to vlastně bylo? To bylo takový klasický žižkovský, no, asi, no. No. Nicméně na ten zápas vzpomínám obecně na ten Žižkov strašně rád, tady se nám povedl ten půl rok, hráli jsme výborně, pak přišli Italové, já moc italský dobře neuměl, takže tam jsem se nějak neporozuměl, no a pak už to šlo z kopce, no. Dobrý, takže už vás to těžký, no, pode mnou, ta. Právě, protlačit se před Ríšu do základu, to. Ne, právě, když jsme hráli spolu, to bylo. Dobrý, takže chlapi, díky, už vás nebudu zdržovat, užijte si druhý poločas. Mějte se, ahoj.